Asi všichni, co tady jsme už někdy slyšeli o látce zvaný nikotin. A vzhledem k tomu, že je tahleta látka součástí složení tabákových výrobků, které jsou v dnešní době čím dál tím více oblíbený mezi dnešní generací, tak jsem si říkal, že bychom se mohli podívat na to, co to vlastně je za látku, kde se všude nachází a co dělá s vaším tělem poté, co ji dostanete do těla. A hlavně, jak je moc návykový a zda se téhletý závislosti vůbec dá zbavit. Jak už vám asi došlo, tak nikotin skutečně nebezpečný je, protože si na něm člověk může po nějakým pravidelnějším užívání vytvořit závislost. A v dnešní generaci oblíbených elektronických cigaretách, či případně vapech nebo žvíkacím tabáku, tak bychom si měli vysvětlit, co to vlastně nikotin je a proč je tak nebezpečný. Jak jsme si už řekli, tak nikotin je chemická látka, která je obsažena v tabáku. Je to tedy jedna z hlavních látek, které způsobují závislost na cigaretách či jiných tabákových výrobcích. Když člověk začne inhalovat nikotin, tedy kouřit, či jinak dostávat nikotin do těla, tak se nikotin dostává do krevního oběhu a odtud i do mozku. V mozku se následně váže na nikotinové receptory, které jsou součástí takzvaného odměnového systému mozku. To způsobuje uvolňování neurotransmiterů, jako je například dopamin, který vyvolávají pocit odměny a potěšení. Díky tomuto procesu vzniká závislost na nikotinu. Nikotin také mimo jiný zvyšuje srdeční frekvenci a krevní tlak, což může zvýšit riziko srdečních onemocnění. Má mimo jiný vazokonstrikční účinek, což znamená, že zúžuje cévy a snižuje tím průtok krve. To může vést k problémům s oběhem krve, s čímž je spojený hojení ran, který se tímhle s tím může relativně dost zhoršit. Dlouhodobý užívání nikotinu může také poškodit plíce a způsobit respirační problémy. S tím logicky souvisí i zhoršení fyzické kondice a zhoršení dýchání jako takového. Může také ovlivnit chuť jídla a metabolismus, což může vést k nárůstu hmotnosti. Samozřejmě dlouhodobé užívání nikotinu může vést i k zvýšenému riziku rakoviny. Rád bych se ještě vrátil k závislosti na nikotinu, ta se totiž může vyvinout relativně rychle. Obvykle během několika týdnů až měsíců pravidelného užívání. Logicky se tahleta doba mění na základě různých faktorů, jako je genetika člověka, psychika a samozřejmě i na tom, kolik nikotinu a jak často a jakým způsobem člověk užívá. Zbavit se závislosti může být poměrně složitý, nikoliv však nemožný. Existuje několik způsobů, jak toho docílit, a dnes se tu společně na pár z nich podíváme. Dá se toho docílit například postupným snižováním dávky nikotinu, použitím náhradních produktů jako jsou žvíkačky obsahující nikotin nebo nikotinové náplasti. Tady bych ale chtěl podotknout, že je doufám jasné, že závislý kuřák, který kouří posledních 15 let krabičku denně, pravděpodobně nebude moct udělat to, že zcela vysadí cigarety a přejde na nikotinové náplasti či žvíkačky, které tedy obsahují nikotin ze dne na den. Proto bych vám všem, kteří byste chtěli s touhletou závislostí skoncovat, doporučil obrátit se na nějakého kompetentního odborníka, který vám s tím bude moct pomoct. V případě, že máte i přátele, kteří na nikotinu či jiných drogách nejsou závislí, tak bych vám doporučil se s nimi začít bavit o něco více, protože taktéž dost záleží na kolektivu, ve kterém se nacházíte. Pokud se bavíte s 5 kuřáky, tak je dost pravděpodobný, že budete tím 6. Pokud se bavíte s 5 gymretama, tak je velká pravděpodobnost, že i vy si ten gym oblíbíte. A stejně tak tomu je se vším jiným. Jak už jsme si říkali, tak tabákové výrobky jsou dost oblíbený mezi dnešní generací. Nikotin rozhodně není nejvíce nebezpečná či až smrtelná látka, která se nachází například v cigaretách či doutnících, avšak pořád není úplně zdravá. Ostatně o tom jsme se bavili až do posud. A tak bych jen chtěl říct, že tím, že si s kamarády kopíte v 7. třídě vapo či začnete užívat žvíkací tabák, tak nebudete o nic víc cool, než jste byli do posud. Jediný co, tak si můžete zadělat, a podotýkám úplně zbytečně, na nějaký problémy v budoucnu. Je rozdíl mezi tím dát se jednou za čas a užívat to každý den či každý týden v pátek po škole, protože Barčas 8 a to dělá taky. Proto se prosím zamyslete ještě předtím, než něco takového začnete dělat, pokud o tom uvažujete. Mluvím z pohledu člověka, který sice na nikotinu závislý není a nikdy nebyl, ale za to mám spoustu kamarádů, kteří závislí jsou a přestát pro ně skutečně není zrovna jednoduchá věc, i když by strašně rádi. A i kdyby vám bylo vaše zdraví ukradený, jakože si skutečně myslím, že to tak spousta lidí z dnešní generace nastavený má, protože se jim ještě nikdy nic závažnějšího nestalo, tak myslete aspoň na to, že po čase vám to začne líst dost do peněz a za peníze, které jste si mohli šetřit například na nový telefon, si budete muset jít koupit puk nebo vapo do trafiky každý 2 dny. Je to váš život, ale zkuste trochu uvažovat, než něco takového uděláte. Toť k tomuto videu vše. Doufám, že se vám líbilo, doufám, že jste se dnes něco nového naučili a hlavně doufám, že si to s těmi tabákovými výrobky ještě rozmyslíte, pokud o tom uvažujete. Budu rád za každý sdílení, tak aby se tohleto video dostalo k co nejvíce lidem a samozřejmě budu rád i za odběr, protože se snažím do konce roku hitnout 2000 subů. A samozřejmě budu rád i za like či dislike podle toho, jestli se vám tady tohleto video líbilo či nikoliv. Pokud máte vy či vaši kamarádi nějakou zkušenost s nikotinem, tak se o ní určitě můžete podělit v komentářích. Či mi tam případně můžete napsat nějakou konstruktivní kritiku tady na tohleto video. A zase u dalšího videa, čau ves.